Naštěstí běží někam jinam, můj stego je velmi, velmi vyčerpaný a co tady máme? Náboje, náboje se velmi hodí. Brnění, ano, taky. Štít, jasně, to stačí, to stačí. Ahoj, tady je Gravifoton a vítám vás u dalšího zápasu v SOTF 2 Revival modu. Jako obvykle natáčím tento komentář až s velkým časovým odstupem od vlastní hry. Opět hraju na beginner serveru, jak vidíte, začínáme celkem se 7 hráči a pomalu se tedy blížíme k plošině, kde pravděpodobně opět vyrazím do středu, abych si pozbíral nějaké balíčky a získal velmi cenné prostředky do začátku hry. Celková délka této hry je nastavená na 45 minut, takže se bohužel dočkáme opět noci, kterou velmi nesnáším, protože během ní, zejména když jsem někde v hustějším porostu pod stromy, tak toho moc nevidím. A jak jsem říkal, jak jsem předpokládal, běžím do středu a vidíte, že tady máme k dispozici tedy speciálně upravené balíčky v tomto vánočním provedení, krásné modré zabalené dárky a vypadá to, že se mi daří sbírat toho docela dost. Ostatní možná někteří vyrazili někam jinam, tak asi už mi to bude stačit. A budu se moct tady někde stranou podívat, co jsem to vlastně všechno získal. Dočerpám zároveň staminu. Tak a máme tady déšť. Téměř pravidelně po začátku hry prší. Říkám si, jestli je to schválně, nebo je to prostě jenom souhra okolností, ale přijde mi opravdu, že je to až příliš časté na to, aby to byla čistá náhoda. Tak několika údery pěstí do stromů jsem získal dřevo a třísky a vyrábím si první nástroj, což je tento stone pick. Jsem úroveň 4. Někdy zůstávám tady na té plošině přece o něco díl, abych získal suroviny, které se tady nacházejí, abych načerpal toho dost. A teď je ještě 42.55, mám ještě dost času na to, abych seskočil a neublížil se dopadem. Výborně, takže za letu rychle zvýšit své levely a pokračovat v získávání surovin takhle do začátku. Jinak jsem plně oblečený v kůži, což je rozhodně výhoda. Nemusím se zdržovat s výrobou obyčejného látkového oblečení a můžu se soustředit na další věci, například teď na to, abych získal dost surovin a materiálu a také úrovní, abych si mohl vyrobit luk. Vzhledem k tomu, že prší, tak můžu pokračovat v běhu a ládovat se tedy s Timberies. A tady jste právě viděli událost Date Night Switch, takže najednou jsme přešli z plného dne do noci a byl jsem nucený tedy tam zapnout gamu 4. Takhle to vypadá s gamou 4 na téměř otevřené ploše. Dá se s tím pracovat, ale není to nic příjemného. Musím říci, že potom později, když jsem tedy začal hrát na serverech SOTF League, projektu, který používá stejný mod, ale má své vlastní servery a své vlastní nastavení, tak tam jsem musel ocenit, že noc se tam vůbec nevyskytuje a je to mnohem příjemnější na hraní. Takže mířím k Bronto Hill. Vypadá to, že tady máme 34 stegosaura, to vůbec není špatné, to by se mi mohlo hodit. A když procházím tady kolem těchto nodů obsahující tedy
velké množství kovu, tak jsem nemohl odolat a něco jsem si tedy vyrobil. A teď tady na mě zaútočili titanomirmy, které nakonec vytěžím, ale nezískal jsem z toho zase tolik. Chce to luk. Jsem úroveň 14 a už bych na to měl pomýšlet, protože jinak budu ve velkých problémech. A mám žízeň. Což je další problém. O, událost. Survival locations revealed. Tedy jsou prozrazeny okamžité pozice hráčů. Pravděpodobně kvůli tomu, že je půlnoc. Ano, je to půlnoční událost pravidelně, tedy kdy nastane čas 0:00, tak se označí, kde aktuálně tedy hráč je. A to může být velmi nepříjemné, pokud jste zrovna v danou chvíli u své základny. Já tady ještě žádnou základnu nemám, takže jsem i, řekněme, relativně daleko od místa, kde chci pracovat, tak doufám, že to bude v pořádku. Aha, tady něco pobíhá. Za mými zády slyším, pravděpodobně to bude Oviraptor. A snažím se trošičku si pomoci tím, že s ním něco z berries. Tak, mám další úrovně, jsem dost zatížený. Možná by to chtělo ještě přitlačit na tu nosnost. A na Refining Forge, který už můžu vyrábět, ale budu potřebovat potom hlavně hodně kůží, takže v danou chvíli jsem od toho ještě daleko. Mám pouze 21 šípů, což je docela málo, takže proto jsem se snažil získat nějaký flint neboli pazourek, abych mohl pak vyrábět dál, a na ty šípy potřebujete taky ještě nějaký fiber. Tak a tady můžu lehce se podívat, co se tady všechno vyskytuje. Jsou tady tedy především bíložravci. Možná, že tady budou i dilové, jako tento, kterého nemůžu trefit. Hrozně střílím tady. A rychle, co můžu vyrobit? Water skin, ano, samozřejmě vak na vodu. Můžu vyrobit ohniště, možná by se mi hodilo, když tady budu na svahu, mít padák. A samozřejmě pak ty vaky, které jsem si tady vyrobil, bych měl naplnit, protože jinak mi budou k ničemu. Mám relativně tedy dost omračujících šípů. Ale zcela mi schází ty obyčejné, takže jak jsem říkal, naplnit vaky vodou, výborně, dát padák tam, kam patří padák. A tady je hmyz. Ten budu potřebovat. Respektive ne ten hmyz samotný, ale chytin, který z něj získám. A podívejte se, jako na zavolanou, mluvím o tom a je tady událost The Swarm, tedy nasponovaly se nám tady meganeury a ty by nám měly dát dostatečné množství chytinu.
Když tedy uvidím přesně, kde jsou a podaří se mi je včas natěžit, protože mizí docela rychle. Opět jsem unavený. Další tělíčka toho přerostlého hmyzu. No, vypadá to, že všechno, co teda bylo vidět, tak už jsem vytěžil. Můžu pokračovat v tom, co jsem dělal. A máme tady... No. Máme další událost. Tady událost. Událost není to speciální herní událost, ale prostě prší. Takže můžu ještě malinko doplnit nějaké ty kapky, které se vypařily do svých vaků na vodu. A do konce hry zbývá 34 minut. Mám tedy už kolem 65 a 54 šípů, těch obyčejných a omračujících. A tyhle ty stromy mě dost často velmi, velmi iritují, protože musíte kolem nich tančit, abyste našli místo, kdy vám dovolí z nich těžit. A já teď hledám místo, tady, kde bych si umístil základničku. A zase hmyz. Všem, tentokrát to nejsou... To nejsou obyčejné meganeury, ale titanomirmy, které jdou ve dvou vlnách. Nejprve po vás carnivore drop. Dívejte se. Ještě jsem nestačil nic pořádně udělat. Chtěl jsem stavit základnu a spadly nám dva deodoni. A jeden už zřejmě dostal tolik omračujících šípů, že začal prchat, a ten druhý zřejmě ho bude následovat. Přece je to jenom jednička, ale i takový deodon úroveň 1 může být dost užitečný. V podstatě v danou chvíli asi nemá smysl, abych se snažil jim dávat prime meat, minimálně z hlediska zisku úrovní, protože prostě žádný velký levelový bonus po ochočení jedničky mít člověk nebude, takže je to v podstatě jedno a deodoni se i tím obyčejným masem ochočí. A kde pak bylo to místo, kde jsem chtěl tedy stavět? Kdybych si byl býval vzpomněl. Dvakrát dva základna. Trochu jsem se rozjel a chybí mi opět kůže a stone. Tak asi první, co bych měl dělat, je jít něco nalovit. Hm.
Možná by stálo ale za to ještě položit ohniště a nechat péct nějaké zbývající maso, abych měl čím se léčit. To snad ne. Přece jen ohniště potřebují k svému běhu dostatečné množství paliva, takže ještě si tady nasekám nějaké to dřevo. Snažím se ty stromy nepokácet, neupozorňovat na sebe tím, že z dálky bude vidět, jak se kácí strom, takže proto je tady obíhám. A podívejte se na to. Deodoni jsou už ochočení. A vzhledem k tomu, že máme tady den, tak můžu taky tu gamu dát pryč. Je to mnohem příjemnější na oči. Tak. A co si ulovíme? Pro jistotu ještě ověřuju, jak to vypadá, kde byly ty ostatní hráči. Pojďte mi pomoct. Možná nebudu schopný jim já pomoct, protože mi budou bránit míření a může se stát, že naopak já budu střílet do svých deodonů. To bylo trošku nepříjemné. Kam to běží, Fiomie? No. Tak, alespoň tímto způsobem lehce se pokouším vylevlovat toho Deodona, který není úplně nejvyšší úroveň. Ano. A kolik jsme získali tedy? Stálo to vůbec za to? Ano, já mám úroveň, Deodon má úroveň, ale mám takový pocit, že těch kůží jsme dostatek nezískali. A 73, tak přece jen. Zbývá kámen. Kde pak je nějaký kámen? To by mělo být dost na jeden forge. Jednu pec. Mám u sebe 30 kusů surového kovu. Tak nechť se vypaluje. Další carnivore drop. Co to je? To vlk. Vlci. Ale ne. Možná se jim měl raději pomoct. Ale vypadá to, že pack leader půjde brzy dolů. Ano. Tak. Další carnivore drop. Další schoz masožravců jsme úspěšně přežili. A mám tady další úrovně. Bohu dík za to. A naštěstí moje prasátka to přežila. A tady jsme už mohli mít snad
vypálený dostatek kovu na to, abych si vyrobil dílničku neboli smity. Co mi schází? Kámen. A dřevo. Přesně tak. Takže vyrábím dílnu a zbývá 25 minut. Tak to není úplně špatné. Tady se mi zrovna teda ten prodloužený čas hry, který standardně pro FFA vždycky býval tedy 35 minut a tady těch 10 minut navíc mě může tedy pomoci. Co je nevýhoda, stejně tak může pomoci i vlastním protihráčům. A tady není to úplně ta nejbohatší žíla, ale přece jen dá se z toho získat docela dost kovu. Tak 70 tam hodím a můžu případně pak vyrábět ještě něco dalšího, že bych tady vyráběl střelnou zbraň. Potřebuju kůže, abych si vyrobil mortar and pestle, tady ten hmoždíř. Ve kterém se připravuje spark powder. A následně tady střelný prach. Máme Predator's Night. Opět naprosto hrozná událost, která přepne zase na noc. Takže máme tady už druhou noc, násilně vyvolanou. Nějaké maso bych mohl odebrat. A mohl bych tady deodonům přece jen odlehčit. Stejně tak u toho druhého. Nejraději takové věci řeším zrovna, když jsem na zvířeti, abych mohl případně s ním hned vyrazit. A opět musím myslet taky na to, že nastane půlnoc. Moje pozice jako hráče bude prozrazená. Je 23, 0, 10, 11, stále to pokračuje. Tak nebudu se tedy zdržovat a pokusím se někam poodběhnout. Možná nahoru, abych zmátl své protivníky a možná také, abych pak lépe viděl, kde tedy ostatní jsou. 23, 43 a jde za mnou hmyz. Predator's night is over. To je sice hezké, ale noc nám zůstala. Tady jde hmyz. Naštěstí, když se dobře trefíte, tak zpravidla na titanomirmy, které za vámi letí, stačí jeden dobře mířený šíp. Jsem znaven. Ach, tak znaven. Do konce hry je 21 minut. Možná by to chtělo ještě něco dalšího ochočit. Oh.
Zásah z takové dálky se mi podařil. Kde se beve? A druhý. Ajajaj. Mám tady dva stegosaury. Je přece jen trochu víc, než jsem čekal. Tohle je trojka. Aj. A rozbil se mi. A tohle je 34, ano. To byla ta 34. Na kterou jsem měl políčeno. Oh. Teď jsem dostal zásah tím koncem ocasu a nemohl jsem se pořádně hýbat. Všem teď to vypadá, že možná už jeden z tego je na ústupu. A co druhý? A jde dolů. To je ale trojka. Stačí, když jí dám tohle. A kde je ten další stego? Povedlo se mi ho omráčit, nebo se mu povedlo uniknout mimo můj dosah? A takhle tady nikde ho nevidím. Jedině, že by to byl tento stego. A můj druhý luk je ztracen, takže pokud si tady někde nenatěžím materiál, tak pravděpodobně... O, tam je hmyz. O, no jo. To vůbec není dobré. Jde po mně hmyz, jde po mně stego. A něco mi schází na to, abych si opravil své nástroje. A co to je? A to dřeva mám málo. Ajajaj. Tady není nikde dřevo. Tak nedá se asi nic dělat a budu se muset vrátit ke své základně. A kde pak je ten Stegosaurus? Naprosto netuším. Tak nic. Vypadá to, že krásná 34 asi nebude má. Tak toto ochočování nešlo úplně tak, jak jsem si představoval. No a jak jsme tady na tom? O! Uvíznul jsem na ohništi. Obě ohniště už tady uhasla. Já mám další úrovně. A teď už bych měl být schopný vyrábět si chitinové oblečení.
zatím tedy ne úplně všechno. Připravím si tady materiál na výrobu střelného prachu a pravděpodobně bych si měl doběhnout pro vodu, abych neměl takovou žízeň. Geodon má také úroveň, tak o to se budu muset postarat. A teď mi došlo, že vlastně nemám tady syringe. Blood extraction syringe je potřeba na to, abych si odebral krev a mohl si ji potom později dávat. A kdo pak nám zůstává ve hře? Jane? Možná Jessamine, Alex, Anna, Kunsel. Pokus o levelování nevyšel úplně tak, jak jsem si představoval. Najednou jsem neviděl vůbec, kde jsem a co se děje. Asi bude lepší, když se postarám o něco jiného a už je zpátky. A evidentně Stegosaurus úroveň 3, kterého jsem dával ochočovat, tak už je taky doochočen. Zbývá 14 minut. A mě schází kůže. No. Začíná mít pocit, že s těmi deodony jako pomocníky na lovu to nebyl úplně nejlepší nápad. Aby mi neutekly úplně mimo můj dosah. Ha! Jsem úplně nečekal. Lovený parasaurus vyrazil přímo proti mně. No konečně něco. Něco jsem ulovil a rychle, než mi to sežere hmyz. No, vypadá to, že deodoni na lovení obtížného hmyzu nejsou úplně to nejlepší, co si můžete vybrat, ale nakonec se jim podařilo to tady zvládnout. Necelých 12 minut máme tady Predator's Rage. Tady událost, během které vás všichni masožravci vidí na delší vzdálenost. A teď jsem si všimnul, že jsem pravděpodobně probíhal kolem vejce, které tam leželo na zemi, které by mě mohlo pomoci léčit v pozdější fázi, ale nevšimnul jsem si toho. O, to je kovo. Nádhera. Tady se toho vidím trochu míň. Tak, necháváme vyrábět tady střelný prach. Mám další úroveň. Můžu si vzít tady toto brnění a vyrobit si zbývající části. Díly, které mi chybí. A můžu vyrobit taky simple pistol. Jednoduchou pistoli.
doufám, že budu mít dost tady na výrobu nábojů, abych ji mohl používat. Tak, konečně vyrábím syringe. A beru si první krev. Trošku pozdě, ale stalo se. Opět je to už příliš jasné, takže vypínám zase gamu. Jinak jak tam vidíte, že se tam vždycky zobrazí nějaká statistika, tak to je právě, že je to namapované na klávesovou zkratku F2, což je dost nepříjemná záležitost, protože F2 je standardní věc, pomocí které můžete rychle kontrolovat gamu. Záleží, jakou úroveň si tam nastavíte. A už vyrábím kulky. Tady bohužel žádný další kov nebude. A vzhledem k tomu, že zbývá 9 minut do konce, tak asi ani nestihnu už nic dalšího natěžit a vypálit. Beru si další krev, možná malinko pročistím svůj inventář. Supply overload, tedy událost, během které se spustí red drop a můžete tedy získat na těch vybraných pozicích něco navíc. Ale ne. Neustále zakopávám svá ohniště. Nedal jsem to úplně na nejlepší místo. Další střelný prach a další kulky. Bohužel není jich tolik. Vyrábím si taky samozřejmě náhradní oblečení, aby v případě, že dojde k poškození té hlavní sady, jsem měl co, respektive čím to nahrazovat. Takže mám celkem 16 nábojů do své pistole. Myslím si, že asi toho víc už nestihnu. A že je tedy čas vyrazit. Vyrazit směrem k platformě, nebo respektive vzít to tak, abych mohl nabrat i svého stegosaura, který nás pravděpodobně bude trochu zdržovat. Padák. Ten by se mohl hodit. Kukátko, to by se mohlo hodit. Dát si náhradní sadu někam vysoko, abych to mohl rychle, velmi rychle tedy převléci, ano, a vyházet všechno, co nebudu potřebovat. Pojďme. Jessamine byl zabit Kunslem. Vypadá to, že tady se mi nedaří dostat nahoru, takže to musí vzít bokem. Co to je? Jsem tady uvíznul. Ale ne. Pojďte. Pojďte tady po svých. Zbytečné zdržení. Zase Predator's Night. To snad není možné. A
kde pak tady mám svého stegosaura. Tady, 4. Nic moc vysokého to není, ale pořád lepší než nic. I kdyby takový stego měl poskytnout jenom dočasnou ochranu, třeba před střelbou nebo šípy nějakého protivníka a pak zemřel, tak stále se to může hodit. Může to prodloužit můj pobyt na platformě. A už slyším stegosaura někde za mnou. Tak. Asi by to chtělo opravdu mít tu pistoli připravenou. Šípy možná do těch opravených luků taky se budou hodit. Tady máme Dilla, se kterým se tedy nezdržuju. Takže musím získat další suroviny na to, abych mohl vyrábět další šípy. Teď bohužel jsem ten strom úplně sundal, to nebylo úplně prozíravé, ale snad se mi to nevymstí. Tak a teď je prozrazená moje pozice. To jsem já. A Jane, kontroler gang was killed, zřejmě se jí, nebo jemu, nevím, nepovedlo uniknout modré zóně. Někdy se může stát, že uvíznete v houští, začnete s něčím bojovat, bude vám bránit jít zkrátka. Můžou se stát různé nepříjemné události a pak zhynete tou potupnou smrtí PvE. Lehké přeuspořádání. Predator's night is over. No, to je sice hezké. Kde pak máme stegosaura? Kde se fláká Survivor's Trackers? No, to není pěkné. Podívejte se. Tamhle něco stále svítí. Nebo to je... To jsem byl já? Teď si nejsem úplně jistý. No, podívejte, byly to jedničky a už je to 10 a 11, tak to není zase tak špatné. A osedlal jsem si tedy Deodona a vypadá to, že ten stegosaurus je extrémně pomalý. Zprava se nám blíží někdo po asi relativně blízké rampě. Ale jinak to vypadá, že jsme docela v pohodě snad, doufám. Anna, killed by piranha. Ale. Já si můžu asi dát všechna zvířata untracked. Ano, tady vpravo něco se blíží a událost skončila. Výborně. Tak, kontroluju, jestli tam nemáme nějakou úroveň, kterou bychom mohli do něčeho dát. A stále díky tomu, jak je noc a tady to svítí a poblikává to,
tak jsem z toho úplně zmatený. Proč se tak děje? Ale pravděpodobně jsem tedy navýšil zdraví Deodonovi natolik, že ho má vlastně polovinu. Tak, snažím se kontrolovat, být trošku v pohybu a dívat se po okolí, protože dost často mě někdo obejde a vlastně vpadne mi do zad. Takže dávám tady disable resource harvesting, aby se příliš nezatížil, a máme tady super loot crate, což tady znamená, že doprostřed se snese obří drop a ten bude obsahovat spoustu užitečných věcí. A jak to vypadá, tak už zbývají jenom 3 hráči ve hře. A zbývá taky zhruba 9,5 minuty do konce základního herního času. Snažím se kontrolovat prostor, který je mimo tu, řekněme, kovovou platformu. Zdá se, že tady nikdo pořádně není, což nemusí znamenat vůbec nic, a někdo mě strefil a nevím odkud. Nezaznamenal jsem. A tady máme někoho na parasaurovi. A tady je těch útočníků přece jen víc. Možná to nebylo úplně nejlepší nechat všechny bojovat. Pojď zpátky. Pojď zpátky. Vypadá to, že máme docela štěstí, protože nejsou tady masožravci. Střední nebo velcí masožravci, kteří by s námi mohli udělat velmi rychlý konec. Mám další úroveň a... O! Jsem omráčen. A jeden z mých Deodonů je dost krvavý, jestli vidím dobře. O! Pust! Tak. A beru svého stegosaura a pokusím se něco získat. Ano. A nestihnul jsem to. Dobře. Naštěstí běží někam jinam. Můj stego je velmi, velmi vyčerpaný. A co tady máme? Náboje. Náboje se velmi hodí. Brnění. Ano, taky. Štít. Jasně, to stačí. Rychle naskočit zase na stegosaura a rychle si to připravit. Shotgun? Ne, vyházím to. Všechno to vyházím, ať to nezíská někdo jiný. Tak. A kde pak tady uděláme tu výměnu? Pojďte. Přece jen sebral jsem toho už teď docela dost. No, převlékni se. Nejde mi to. Proč to nefunguje? Ano. Nepotřebuju, tohle se hodí, tohle se taky hodí.
a už jsme pod útokem. Máme tady déšť. Doplnit zásoby. A ještě si něco přeuspořádat. Budu potřebovat, asi nebudu potřebovat ani ty padáky. Když nám dávají příležitost k tomu, aby jsme si to tady malinko přeuspořádali, tak to musíme využít. Bude fungovat... Alex byl zabit kunclem a už jsme jenom dva. Zkouším passive healing, respektive v tomto případě aktivní healing. A kam si dám tedy level? Asi do toho jídla. Ale vypadá to, že to vůbec tedy nepomohlo. Podívejte se, Deodon, úroveň 10 je velmi, ale velmi krvavý. Tak teď je to kdo z koho? Kdo z koho a jak na to? Ještě jsem pořádně nepoužil své střelné zbraně. Takže bych zkusil léčit svého Deodona. No. A nebo ne. Nechám si radši maso pro sebe. Nasednu na toho, který je tady zdravější a... Ještě jednou zkontroluju, jak jsme na tom. A on má... Teď mě střelil. On má totiž pušku. No. Nejenom, že má pušku. On má naspídovaného Pachyho. Koukněte se na to. Ale pravděpodobně nemá příliš velkou staminu. Kde pak je? Jdu po něm. Že by mu došly náboje. Moje pistole je ještě v pořádku. Střílí po mně, nedošly mu náboje. Ale kde pak? Schovává se. No, a teď dostanu zásah. A to pořádný. To dělá? Proč to dělá? O! Kde je? Trajkové, to je velmi nepříjemný nepřítel. Ale dá se jim utéct. Pokud máte k dispozici Deodona. Ano. A teď jsme omráčení. Možná to není úplně to nejlepší. A došla stamina. Došla stamina. A. Kde je? Kde je? Tady je. O. Co to je? Téměř co šíp to zásah. Jediné, co mě drží u života, co mě brání, je právě to flek brnění, které mám na sobě. Na tohle nejsem stavěný. Podívejte se, jak mířím špatně. A teď jsem dostal acid rain. Je tady acid rain.
který mi bude to mé brnění pěkně kazit. Naštěstí jeden strajků je uvíznutý za kamenem. Kontrola, zatím to brnění vypadá docela dobře a jde po mě trajk. A jenom díky mému Deodonovi se povedlo přežít a nenechat se úplně zabít a nakonec stát se vítězem. Nebyla to zrovna ukázka dobré útočné taktiky, ale přesto, pokud se vám tato epizoda líbila, dejte mi to vědět. Napište do diskuze, dejte mi like, přihlašte se k odběru tohoto kanálu, po případě staňte se členy. A já se budu těšit velice brzy. Na viděnou.